Dovolte mi, abych vás zase po měsíci přivítala na půdě Gymnázia Josefa Jungmana při projektu Pátky s vědou. Dnešním hostem bude pan profesor Petr Slavíček, který vystudoval Přírodovědeckou fakultu Univerzity Karlovy. Momentálně působí na Vysoké škole chemicko-technologické, kde vede laboratoř teoretické fotodynamiky a rovněž se věnuje nadaným studentům v rámci chemické olympiády a následného letního odborného soustředění Běstvina. A já mu už teďka předám slovo. Dámy a pánové, já vás tedy vítám na dnešní přednášce. Jak už bylo řečeno, věnuji se fyzikální chemii. Mým konkrétním zájmem je kvantová teorie molekul. To, co nás zajímá, je situace, co se s molekulami stane, když na ně třeba posvítí světlo nebo iniciujeme nějakou reakci elektronem a podobně. A využíváme technik právě kvantové teorie k tomu, abychom s těma molekulami něco dělali. A občas taky po odpolednech a po večerech se věnuji historii vědy a sociologii vědy a díky tomu občas mám divné přednášky a já mám pocit, že paní ředitelka mě právě na nějakou takovou jako divnou přednášku pozvala. A dneska to jedna taková přednáška bude. Nazval jsem ji Sám sobě pokusným králíkem s podtitulem Historky z šedé zóny vědy. Nebudu tedy mluvit o svém vlastním výzkumu, protože to není šedá zóna, že to je prostě ta nasvícená zóna vědy, ale budu mluvit o něčem, co z nějakého důvodu mě zajímalo z pohledu toho, jak vlastně věda funguje a jak vědci přemýšlí. Možná začnu tím, jako proč jsem o tom začal přemýšlet a bylo to v souvislosti s tím, že jsem narazil na tohleto jméno John Haldane, což byl profesor genetiky a aplikované matematiky v Cambridge, což kupodivu jde dohromady a to prostřednictvím něčeho, co se nazývá populační genetika. On se věnoval také evoluční biologii, biochemii a také fyzikální chemii. Byl to ten člověk, který stojí u zrodu současného pohledu na kinetiku enzymových reakcí, což vám v tuhleto chvíli asi moc neříká, ale je to jako součást fyzikální chemie. No a kromě toho také velmi rád dělal pokusy na sobě samém. On mimochodem začal už v dětství, jeho otec byl profesorem fyziologie v Cambridge a dělal s ním různé pokusy, například experimentální otravy bojovými plyny, což působí trošku dojmem, jako kdyby v Oxfordu neměli nějakou jako sociální ochranu dětí. A bylo to prostě v době, která byla maličko jiná, kde ta citlivost vůči nebezpečí nebyla zdaleka taková. Já bych tady ukázal mu oblíbenou knihu z mého dětství, nese název Školní pokusy s bojovými látkami. Je z roku 1938, má podtitul Příspěvek k branné výchově při vyučování v chemii na školách středních, odborných i měšťanských. A dnes je to asi stěží představitelné, že by jako na gymnáziu se dělali pokusy s bojovými chemickými látkami. Tehdy to možné bylo, o 20 let předtím bylo docela možné, že se svým dítětem prostě děláte pokusy s pokusné otravy s fosgenem. Kromě toho při těch pokusech mimo jiné tenhle ten John Haldane si protrhl ušní bubínek, což ale bral velmi pozitivně, protože své přátelé potom mohl bavit tím, že když kouřil, tak dokázal vyfukovat ten dým uchem. Čili každé negativum má své pozitivum. A tenhle ten John Haldane potom později napsal esej, který doporučuji k přečtení, který nesl název On Being Your Once Own Rabbit, což je tedy titul, který jsem si vypučil k této přednášce, tedy o tom být svým vlastním pokusným králíkem, kde velmi propaguje to, že vědec by měl dělat především pokusy na sobě. On mimochodem v téhleté eseji vlastně velmi důkladně popisuje své pokusy, jak vyvolat acidózu, jak vyvolat situaci, kdy pH jeho krve bude menší, než by mělo být. Vyvolat alkalózu, vyvolat vyšší pH, není příliš obtížné. To můžete udělat hyperventilací, když začne, to si můžete vyzkoušet, až půjdete, když začne silně hyperventilovat. Takhle jo, budete to dělat chvilku a počase omdlíte, protože vaše pH, nebo možná omdlíte, možná ne, vaše pH půjde nahoru. Ale vyvolat ten opačný děj a tak, aby to trvalo dlouho, to pro něj nebylo tak snadné. On začal tím, že pil kyselinu chlorovodíkovou a zjistil, že aby jí vypil dost na to, aby změnil pH krve, tak mezi tím si dávno zničí všechny sliznice. Takže kyselina chlorovodíková nebyla cesta. Zkoušel potom umístit své tělo do plynové komory, kde zvyšoval koncentraci oxidu uhličitého. To by mělo taky fungovat.
ale končil tím, já jsem se tady vypsal, že to bylo nesnesitelné, i kdyby si plynová komora, kterou jsme měli k dispozici, nezachovávala neodstranitelný zápach po iperitu z jakýchsi válečných experimentů. Takže taky pěkný pokus a nakonec teda dospěl k tomu, že když bude požírat salmiak, chlorid amonii, že tam to fungovat bude, protože ten se dostane do žaludku, tam se rozloží na kyselinu chlorovodíkovou a amoniak, které ovšem se z těla dostávají různou rychlostí, skutečně si vyvolal potom krásnou acidózu a o tom je celá tady ta esej. Mimochodem, ta technika měla potom ještě nějaké využití v terapii u léčby tetanie kojenců, ale to je jenom tak bokem. Nevydrželo to dlouho. Mimochodem, když byste se chtěli najíst chloridu amonného, tak zejména ve Finsku jsou velmi populární salmiakové bombóny, takže pokud byste to chtěli udělat i s lékořicovou příchutí, tak máte možnost zopakovat vlastně tady ten experiment. John Haldane právě končí tím, že experimenty vědců na sobě samých mají prostě samé výhody, už jenom proto, že prostě víme, co se skutečně děje, že u králíka to můžeme vyzkoušet, ale neřekne nám asi, co má takový králík na mysli. Takže jsem potom jenom tak se začal jako koukat a začalo mě vlastně víc zajímat, jaká je vlastně historie a současnost experimentů vědců na sobě samých. Protože je to něco, co je metodicky trošku pochybného, že? Je to z mnoha důvodů, a budu se o tom ještě bavit, experimentovat na sobě a nikoli v cizích lidech, tak na jednu stranu je fajn a je to ukázka oddanosti vědy, ale na druhou stranu to má řadu potíží. Když se podíváme do historie, tak asi největší množství experimentů, kde vědci experimentovali sami na sobě, se týkalo přenosu nějakých patogenů, jinými slovy šíření nějakých nemocí. Teď mohly nastat různé situace. Mohlo se stát, že dotyčný vědec třeba chtěl dokázat, že nějaká choroba je infekční, takže se zkusil sám infikovat, podařilo se mu to a někdy neumřel, někdy jo. Byl to vlastně úspěšný experiment v obou případech. Nebo chtěl dokázat infekčnost choroby, ale ta choroba infekční nebyla, tak o tom ani mluvit nebudu. Nebo chtěl dokázat, že choroba je neinfekční a ona skutečně nebyla infekční a on to teda dokázal. Nebo chtěl dokázat, že choroba není infekční, ona infekční byla, ale jemu se jako neinfekční jevila. Jo, a nebo chtěl třeba prokázat stejnost dvou různých chorob. Čili ty experimenty, ten design těch experimentů mohl být velmi různorodý a vlastně skoro se vším se v historii nějakým způsobem setkáme. Takže pár příkladů z tohohle toho. Začnu tím prvním případem, kdy prostě někdo dokázal původ nějaké choroby tím, že se sám nakazil. Začneme možná žlutou zimnicí, což je virová choroba, se kterou se tady, chtěl jsem říct, nemůžeme setkat, ale ráno, když jsem měl vlakem, tak jsem zjistil, že v roce 2018 se tady poprvé objevila žlutá zimnice. Skutečně je to virová choroba, která se šíří v oblastech, zejména v tuhle chvíli Jižní Ameriky. Nicméně ten moment, kdy se objasnilo, jakým způsobem se tahle virová choroba šíří, tak souviselo se španělsko-americkým konfliktem v roce 1898, kdy americká armáda byla velmi znepokojena tím, že jim tam prostě umíralo strašné množství vojáků a oni nevěděli proč. A vyslala komisi vedenou vojenským lékařem Walterem Reedem, který to teda začal zkoumat a přišli teda k hypotéze, že by to mohlo být přenášeno, že tahle ta nemoc by mohla být přenášena komáry. Tak to skutečně je. Je to prostě virová choroba, která je přenášena komáry, proto se vyskytuje také v bažinatých oblastech. Je to určitý druh komáru, který přenáší, jsou mimochodem dva druhy té choroby. Jo. Jeden se přenáší mezi lidmi a druhý zase mezi opicemi a lidmi v džungli, ale to je celkem málo. Podstatné teďka jenom pěkný obrázek z té doby, kdy dělali na sobě tenhle ten experiment a jeden z členů té komise to odnesl svým životem, ale nicméně prokázali skutečně infekčnost této choroby prostřednictvím přenosu komáry, takže nechali ty komáry nakazit od krve nakažených pacientů, potom je nějakou dobu drželi, aby se to vyinkubovalo, potom si to na sebe dali. Je to teďka známo teda jako experiment Reedovy komise, což je docela zvláštní, proč je ten Walter Reed v době, kdy si na sebe ty lidi dávali ty komáry, už byl zpátky ve Washingtonu a sám nic neriskoval, teda, ale nicméně slavný je taky možná vlastně nejlepší kombinace, že tady navrhnout experiment, sám se ho neúčastnit. Toto je případ 100 let starý, ale podstatně novější případ původ žaludečních vředů. Žaludeční vředy byly dlouhou dobu považovány, že jsou důsledkem stresu nebo nějakých takovýchto jevů. S tím, že ovšem se periodicky objevila hypotéza, že mají bakteriální původ, což
připadalo lidem divné, protože připadalo jako divné, že by ty bakterie mohly přežít to hodně kyselé prostředí v žaludku. A v 80. letech australský lékař Barry Marshall tohleto začal zkoušet a byl schopen tam izolovat bakterii. No a aby to dokázal, tak si prostě ten žaludeční vřed vyvolal. A po nějakém čase teda nasadil antibiotika a zase se zpátky vyléčil. Takže zase jako pěkný pokus a vedlo to až k Nobelově ceně v roce 2005. V roce 2005 se už vlastně nedávaly Nobelovy ceny za něco tak obstarožního, jako je jednoduchý mikrobiologický experiment, ale skutečně to bylo něco nového a úžasného, takže sebeexperimenty někdy dokázaly vést i k Nobelovým cenám a to, že lidé na sebe zkouší přenosy patogenů, tak jako ještě v 80. letech, jo, není to jako záležitost hluboké minulosti. Pojďme teda k dalšímu případu, kdy chci dokázat, že nějaká choroba ve skutečnosti infekční není, i když se tak jeví, a dokáže se to tím, že prostě člověk se snaží nakazit a nenakazí se. Tohle to byl třeba případ pelágry. Pelágra je vlastně choroba, která se ještě dodnes vlastně ve světě hojně vyskytuje. Projevuje se několika efekty, jednak průjmy, jednak demencí a zejména to, co je velmi nápadné, zdrsněním kůže, že má to velmi, jako velmi nápadné dermatologické projevy. Od toho vlastně i ten název, je to z italského pelágra jako drsná kůže. Teďka víme, že je to normální avitaminóza, že je to prostě choroba, která je způsobena nedostatkem jednoho vitaminu, který se jmenuje teda niacin, nejde o nic jiného než o kyselinu nikotinovou, nebo také někdy vitamin B3. Tahle choroba řádila v určitých epidemiích na americkém jihu a zase vůbec nebylo jasné, z čeho to pochází. Existovaly různé teorie, že například ze zkažené kukuřice nebo naopak, že jde o přenosnou chorobu. A jistý doktor Josef Goldberg, který pracuje v tom, co je dneska National Institute of Health, pracoval, tak se to rozhodl vyzkoušet a vyzkoušel to na sobě a dalších 15 dobrovolnících s tím, že použil sekrety z nosu a krku, krev, šupinky z kůže a tak dál, všechno to dal dohromady a potom to přidával k jídlu, které po dlouhou dobu tady tahleta skupinka dobrovolníků včetně jeho jedli. A nestalo se vůbec nic. Čili tenhle ten přídavek, jo, asi to nebyl moc, že jo, příjemný pokus, kdy jíte jako šupinky z kůže někoho, kdo nevypadá moc vábně, ale jako měl poměrně jako velký význam tady ten pokus. Josef Goldberg je slavná postava medicíny. Pojďme na další příběh, kdy tedy chci dokázat, že nemoc infekční není, a ona infekční je, ale mně se prostě jeví jako neinfekční. A vrátím se znovu k příběhu žluté zimnice. To, co já jsem říkal, tak se odehrávalo na přelomu 19. a 20. století. Ukázalo se, že se to přenáší těmi komáry. Ale ještě předtím se lidé snažili dokázat, že prostě jde o běžnou přenosnou chorobu, něco jako kapénková infekce. Žlutá zimnice se projevuje velmi výrazně, jako charakteristický projev jsou černé zvratky. Jo, je to dáno rozkládajícím se hemoglobinem a on si tady tyhle ty černé zvratky aplikoval do vytvořených ran, do očí, pil moč, ty zvratky, sliny, krev nemocných a tak dál. A nestalo se mu vůbec nic. Takže dospěl k závěru, že prostě žlutá zimnice vůbec není infekční, což byl samozřejmě omyl. Správně designovaný experiment vlastně, ale ten důsledek, který z toho vyvodil, tak byl špatný, nehledě na tu statistiku. Ještě před ním Nathan Potter zase zkoušel šátek obalený potem nemocného, injektoval si pot či hnis do vytvořených ran a zase se nestalo nic. Čili byly tady tyhle ty experimenty s tím, že se vlastně nestalo nic. Kubánský lékař Carlos Finley, který vlastně stál taky u té práce té komise, u té Reedovy komise, tak dělal první pokusy se sebepobodáním a také se mu nepodařilo dokázat ten přenos choroby. A potíž byla v tom, že se nechal pobodat hned a nestalo se vůbec nic. Jo, ten komár potřebuje nějaký 12-denní cyklus asi, aby se v něm ten virus pomnožil a zase dobrý experiment, dobrý nápad, vlastně správná myšlenka, ale nevedlo to k ničemu. Zase je tady vidět, že vlastně to může vést k špatnému důsledku.
Ale vrátím se k té myšlence dokazovat, že nějaká choroba není infekční. A ukážeme si to na příkladu, dobře známém, na příkladu cholery. Cholera je samozřejmě velmi nepříjemná choroba, která kosila i v našich zemích fůru našich předků. Já se trošku věnuji genealogii a tam to vidíte prostě v těch matrikách. Fakt vidíte jako pandemie cholery, kdy najednou tam ty lidi začínají masivně umírat během několika roků na choleru, což je jako choroba, že jo, která se zase projevuje třeba urputnými průjmy, takže ty lidi dosti často umírali na dehydrataci potom. V 19. století, zejména někdy od roku 1817, kdy se šířila z Asie, tak prostě v Evropě byla prakticky neustále přítomná. A zase ten její původ nebyl příliš zřejmý. Já teďka, než začnu mluvit o samoexperimentech, tak tady zmíním jenom jedno jiné jméno, které jste možná slyšeli, osobního lékaře královny Viktorie Johna Snowa, který začal dělat to, že začal používat statistiku a začal se dívat, kde lidi onemocnili cholerou. Vytvořil si mapu a ta mapa se celá pohybovala kolem určité studně. A to je ta slavná studna dneska, ona tam zůstala, ale to, co udělal ten člověk, že odšrouboval tu kliku a najednou cholera přestala. Ale to, co je na tom zajímavé, že vlastně tímto, toto byla první silná indicie, že skutečně cholera se šíří vodou, ještě se nevědělo, co je tím patogenem. A ten patogen potom objevil, respektive ten patogen jako patogen cholery, identifikoval Robert Koch jako tuhletu tyčinkovou bakterii. Nicméně zdaleka ne všichni souhlasili. Jeden ze zakladatelů hygieny jako vědy, Max von Pettenkopf, což byl hlavní hygienik v Mnichově, tak ten měl úplně jiný názor. Ten měl názor, že cholera vzniká prostě z půdy, kde z té půdy z toho lezou nějaké jedovaté látky a to způsobuje tu choleru. A bakteriální teorii Roberta Kocha naprosto nebral. Přitom cholera ho velmi zajímala, nějaké jeho děti umřely na choleru a tak podobně. A rozhodl se to celé vyzkoušet tím, že si prostě vezme bujon cholerovej, namnoží si tu choleru a prostě to vypije. Namnožil, vypil, přežil, dospěl k závěru, že měl pravdu, ale neměl. On teda přežil se silnými průjmy, ale měl pocit, že nejsou natolik silné, aby to nazval cholerou. A nedokázal tak nic, vlastně dramatickým způsobem ohrozil celý Mnichov, jo? Protože tam samozřejmě žádným způsobem, když měl ten průjem, že tak to samozřejmě zase mířilo do celého Mnichova. V Mnichově v té době ještě totiž nic nebylo. Ta jeho myšlenka byla totiž taková, že v Mnichově, přestože tam probíhal Oktoberfest, tak žádná cholera neprobíhala. Zatímco třeba v Hamburku, tam, jo, nebo v Berlíně, že tam to bylo velmi silné v ten samý okamžik. A jeho názor byl jasný, no jasně, protože je tam prostě jiná půda, že? Nám v Mnichově, my máme dneska jako dobrou půdu, nám se to nemůže stát. A zase, heroický výkon, že? Jako, jo, když by kolega vědec přišel s teorií, že něco způsobuje smrtelnou nemoc, tak já mu třeba nebudu věřit, ale ta nedůvěra asi nebude taková, abych ten bacil vypil, když nemusím. Max von Pettenkopf to udělal, nedokázal teda nic, ale stejně se to dostalo do análu. No a zmíním ještě ten poslední případ, kdy vědci chtěli prokázat, někdo chce prokázat identitu různých chorob. Ukažme si to na příkladu syfilis a kapavky. To byla choroba, nebo byly choroby, které v 18. století byly v Anglii velmi běžné, vlastně obě zároveň, jenom měly jako rozdílné klinické projevy, že kapavka vedla k nějakým výtokům, kdežto syfilis měla ten charakteristický vlastně nebolavý vřet. Jistý John Hunter chtěl dokázat, že tyhle ty dvě choroby jsou ve skutečnosti jenom jedna choroba. Ten John Hunter je skutečně jako slavná osobnost, zakladatel patologické anatomie. A to, co údajně měl udělat, že sekret, takový nějaký žlutozelený sekret od pacienta s kapavkou, zase jo, vytvořil si skalpelem rány a na žaludu a aplikoval tam tady ten sekret. A s radostí zjistil, že se vytvořil syfilitický vřet, který z kapavky vůbec neměl jako vzniknout. Jo? Takže triumfálně prohlásil, že jde o stejnou chorobu, jenže nejde. Jo? Ten pacient měl nejspíš obě choroby, takže měl smůlu. A mimochodem není, dodnes jsou hádky, jestli šlo o experimentu, který dělal sám na sobě nebo na někom jiném. Jo? Ten experiment proveden byl,
ale z té knihy úplně zřejmé nebylo, jestli ho udělal sám na sobě nebo na někom jiném. Jo? Je to tak 50 na 50, jsou kolem toho velké hádky. Takže tím bych možná skončil tu kapitolku, kdy badatelé prostě zkouší zjistit, jaká je etymologie určitých chorob, tím, že se zkouší infikovat. Přejdu ke kapitolce další, což pro mě jako pro chemika je skoro bližší, totiž testování nových látek. Protože když si něco uvaříte, tak to většinou chcete i vyzkoušet. Nebo to nechcete vyzkoušet, ale vyzkoušíte to omylem. To se taky stane, jo? Že se vám to dostane za nehty. Dosti často chcete, protože prostě chcete vidět, jaké jsou farmakologické účinky, ať už přírodních látek nebo nově syntetizovaných látek. A chemici od jakživa zkoušeli, to bylo naprosto běžné. Vás prosím vůbec nevedu k tomu, abyste něco zkoušeli ve vašich místních laboratořích, ale chemici to odjakživa dělali. Já tady zmíním možná jméno trošku podceňovaného chemika Karla Wilhelma Scheeleho, což byl apatikář z Uppsaly, byl to Švéd tedy, který objevil fůru prvků chlor, kyslík, molybden, dusík, bárium a wolfram. Ne všechny najdete spojené s jeho jménem, protože on skoro nikdy to nepublikoval jako první, vždycky to někomu napsal v dopise. A takže je to takové jako trošku podceňované jméno. Ve Švédsku zavedl třeba výrobu fosforu a Švédsko se stalo sirkařskou velmocí. My potom taky po nějaké době. Objevil také syrovodík a kyanovodík a všechno to na sebe zkoušel, včetně ten kyanovodík. Ten chlap měl prostě z pekla štěstí, jo, protože to šlo, zkoušel taky Scheeleho zeleň, což se používalo potom na malování. To je barvivo, které obsahuje arzen. A mimo jiné to nejspíš způsobilo smrt Napoleona. No a když tohle to dělal, tak prostě umřel ve 43 letech. Ten člověk byl mladší než já. Takže prostě mladý člověk, že? To, z toho to musíte vidět. Takže není to úplně dobrý nápad dělat to mohutně. Možná jiný příběh, který měl potom, kde to zkoušení mělo i nějaký význam, Humphrey Davy, možná to jméno znáte, zase super významný chemik, který objevil fůru prvků, zejména alkalických kovů, tím, že začal elektrolyzovat. Najednou byl schopen identifikovat nové prvky, byl to vlastně docela fešák. Už jako mladý také objevil oxid dusný, neboli rajský plyn, laughing gas, že? A začal ho zkoušet na sobě, ne úplně náhodou. On v té době už věděl, že byl schopen izolovat kyslík a věděl, že dýchání kyslíku třeba pomáhá dělníkům v železárnách, že to má terapeutické účinky. Tak zkoušel oxid dusný N2O a zjistil, že výsledky byly skvělé, že se cítil, začal dokonce přemýšlet trošku jako blasfemicky o tom, jestli vůbec existuje Bůh, který nám dává mysl, když si úplně jiný stav jsem schopen přivodit oxidem dusným. Mělo to i takovéhle důsledky a začal to zkoušet na sobě, posléze na svém tchánovi, což bylo podle všeho dosti prozíravé, protože to byl člověk dosti nadaný pozemskými statky. Posléze začal organizovat párty. To byly takové jako veselé večírky, kde se inhaloval N2O a on se díval, co to s těma lidma dělá. A byla s tím velká zábava. Vy se teďka můžete setkat s oxidem dusným třeba v bombičkách na šlehačku, že? Tak to je taky tahle ta věc. Já si pamatuju, že když jsme studovali na přírodovědecké fakultě, jsem kdysi studoval, tak měli jsme tam úlohu z atomové absorpční spektrofotometrie v analytickém praktiku, kde se také spalovalo s oxidem dusným, takže jsme se to vytahovali taky do balónku a taky jsme si dýchali oxid dusný. Je to skutečně docela příjemné, člověk se opravdu začne smát. Ta bránice se začne pohybovat a je to docela vlastně fajn lék, který, jak možná víte, posléze měl i své využití. O asi 45 let později jistý Horace Wells, což byl zubař, když viděl účinky tohoto oxidu dusného na nějaké pouti, tak ho to zaujalo a sám si zkusil vytrhnout zub pod vlivem oxidu dusného. A ono to fungovalo vůbec velmi dobře. Necítil vůbec žádnou bolest. Tak potom odjel do Bostonu, tam mimo jiné vyvěsil takovýhle inzerát, kde lákal dobrovolníky, aby se taky nechali povytrhávat zuby, že to vůbec nebude bolet. Skončilo to naprostou jako blamáží, protože ty lidi tam řvali a tak, protože ještě neměli to dávkování jako dobře naučené. Ale nicméně byla to cesta dopředu. On to potom přestal dělat, objevilo se fůra jiných anestetik jako eter a chloroform, to byly ty tři velké anestetika, oxid dusný, eter a chloroform, ale zase vlastně využití oxidu dusného v anestezii, jeho první použití bylo zase sebeexperiment. Čili ty samotné účinky, sebeexperiment Humphrey Davyho
anestetikum, zase sebeexperiment, kdy zubař, ne že by se to trhal sám, on na sebe aplikoval ten oxid dusný a poprosil jiného zubaře, aby mu ten zub vytrhnul. Já jsem si nedávno trhal zub a bolelo to, i v dnešní době. Nebyl tam oxid dusný, protože s plyny se blbě pracuje. Ty zubaři neradi pracují s plyny, takže většinou se teďka používá něco jiného. Tak jo, pojďme dál. Když jsem v tom 19. století, tak určitě stojí za zmínku Jan Evangelista Purkyně, který fanatickým způsobem na sebe zkoušel úplně všechno. Na co narazil, a bylo toho hodně, protože bydlel u jednoho lékárníka jako student, jo? Tak na co narazil, to vyzkoušel. Otravoval se kafrem, tropanovými alkaloidy, toho zajímalo hodně, proč ho zajímalo ty oči a vidění, tak tam rtuťovými preparáty, hrozné věci, že? Dělal systematické pokusy s emetiky, třeba s hlavěnkou dávivou, která byla tehdy nazývána blicí kořínek. Jo, to je kořen z téhleté rostlinky, skutečně působil jako emetikum, vyvolával zvracení a dělal rozsáhlé pokusy třeba s náprstníkem digitalis, teda, který se používá jako léčivo pro srdce, a dávky, které podle svých zápisků používal, byly asi 7x smrtelné dávky pro kočku. A zase to je vlastně docela odvážná věc, takže když mluvíme o těch experimentátorech na sobě samým, tak nezapomenout na našeho Jana Evangelista Purkyněho. Pojďme dál. Toto je příběh, který se mi docela líbí, který se týká preparátů na podporu erekce, ale nikoli v toho, co tady vidíte. Toto je preparát od firmy Pfizer. To jsou ty slavné modré pilulky, které uvolňují oxid dusnatý. Nicméně těch možností je více. A někdy v 90. letech se objevila možnost peptidového preparátu. A já jsem tady na to přišel jistý Mac Hadley, který dělal experimenty s jistými krátkými peptidy, čili několik aminokyselin za sebou, a studoval to z úplně jiných důvodů, protože chtěl preparát, po kterých člověk jako stmavne, jo? Po kterých jako kdyby upálí, nebo jeho kůže bude vypadat opáleně, aniž by musel na sluníčko. Takže tohle toho zajímalo a občas si prostě lupnul nějakého toho preparátu, co udělal. Jo? A jednou udělal preparát, který měl poloviční molární hmotnost a nevšiml si, že si ho dává vlastně hrozně moc. A potom tady dochází k závěru. Na rozdíl od preparátu MT1, preparát MT2 způsobil okamžitý a neočekávanou odpověď. Nucení na zvracení a k mému velkému překvapení také erekci, obrázek neukazuji. Zatímco jsem ležel v posteli a měl jsem u sebe kbelík, do kterého jsem zvracel, přišla má žena a ptala se, co blbnu. Odpověděl jsem jim, myslím, že budeme bohatí. Jo, takže bohatý nakonec nebyl, ale skutečně úplně náhodným způsobem tím, že zkoušel tady ten peptidový preparát, tak zjistil, že má úplně jiné účinky a skutečně se to vyvíjelo potom tímhletím směrem, akorát to trvalo hrozně dlouho. Ten preparát, ten autor už je dávno mrtvý a ten preparát byl schválen k použití nikoliv pro muže, ale pro ženy, asi před 2 lety. Ale stejně je to jako zajímavé, že člověk prostě dělá nějakou syntézu, jen tak se lupne trošku a jako může z toho být něco, co má nějaký komerční potenciál vlastně docela velký. Vlastně velmi podobný případ, který asi většina z vás znáte, případ LSD, které je spojeno s jménem Alberta Hoffmana, který pracoval pro Sandoz, dneska teda Novartis, a dělal syntézu různých molekul. LSD syntetizoval už v 38., v 43. se vrátil a úplně náhodou dostal trošičku LSD jako na prsty. A zjistil, že to má nějaký efekt, tak další den si šlehnul 250 mikrogramů a cítil, že je něco špatně, takže svého kolegu z laboratoře poprosil, aby ho doprovodil domů. A jak bylo v Bazileji zvykem, tak teda jeli na bicyklu a ta jízda na bicyklu byla dosti výrazná teda potom, takže se dnes někdy slaví Bicycle Day, ten den, kdy vlastně byly psychedelické účinky LSD objeveny v té době. To je Albert Hoffman a toto taky jenom prostě v LSD verzi toho obrázku. A zase prostě jeden případ samoexperimentu. Albert Hoffman z experimenty potom pokračoval do konce svého života. On zemřel asi ve 105 letech, takže to není úplně špatný vliv neměl. Toto je mimo hlavní téma. Já jsem slíbil, že to bude o experiment na sobě, ale je to příběh, který je velmi poučný, takže ho stejně zmíním.
LSD 43. rok, v 50. letech to začalo vstupovat do povědomí psychiatrů, že to dokáže vyvolat určité psychické stavy. A v 62. jeden z těch psychiatrů dostal nápad, že by takhle mohl studovat slony. Asijští sloni občas projevovali jako zvláštní druh chování, určitou agresivitu, která byla jenom velmi krátká, ale velmi výrazná a vlastně velmi, velmi nebezpečná. A oni měli pocit, že ten důvod by mohla být sebesyntéza LSD právě v tom slonu samém. Takže se rozhodli to vyzkoušet a injektovali tomu slonovi určitou dávku. Byl to slon Tusco ze zoologické zahrady v Los Angeles. No a když potom po krátké chvíli ten slon asi třikrát prostě máchl chobotem, zařval a umřel. Byl to velmi smutný příběh a poučné je na tom to, že oni samozřejmě absolutně neodhadli dávku. Oni si vzali dávku pro kočku a přenásobili hmotnost slona hmotností kočky a tím to vynásobili, což byl jako úplný nesmysl samozřejmě. Je to totální selhání lineárního myšlení, že vůbec neznamená, že když, já teď abych neřekl nějakou blbost, kolik váží slon, jo, ale že to naprosto nejde v tomhletom poměru. Zajímavé je, že stejně byli schopni publikovat tady tenhle ten výsledek téhleté naprosto spackané studie v nejprestižnějším asi časopise pro vědu Science, přičemž to bylo spíš jako na to, aby konalo státní zastupitelství tady v tomhletom případě. Drogy samozřejmě vždy od jakživa k sebeexperimentům lákaly, a to zejména psychiatry. Já tady zmíním jenom jednoho českého psychiatra, který mě zaujal, a to Svetozar Nevole. Svetozar Nevole dělal ve 30. letech mohutně pokusy s meskalinem a ty pocity, které to v něm vyvolávalo, tak ho vedly potom k přesvědčení, že ve skutečnosti svět není třírozměrný, ale čtyřrozměrný. Napsal tady tuhletu knížku o čtyřrozměrném vidění, kde píše, ale tak jako plochého dvourozměrného obrázku můžeme ve stereoskopii uměle vyloudit třetí rozměr, tak by bylo možno ze speciálních trojrozměrných modelů pomocí zvláštního hyperstereoskopu předvádět zraku čtyřrozměrné předměty. Principy tohoto přístroje mám v podstatě již promyšlený, ale v důsledku zevních okolností jsem jej nemohl dosud realizovat. Tak nerealizoval ho nikdy potom, ale zjevně prostě experimenty s meskalinem vedly k představě reálného čtyřrozměrného prostoru. Svetozar Nevole mimochodem byl také velmi významný v jiných oblastech, věnoval se hodně statistice, věnoval se taky sebevraždám, a takže zkoumal třeba, jakým způsobem dělal různé statistiky sebevražd a podobně. A když se potom sám rozhodl pro sebevraždu, tak šel naprosto neumylně po způsobu, který nesklame, a také se mu to povedlo. Ale až v 60. letech, tohle je ze 40. let. Možná ještě jeden příběh o látkách, farmakologických substancích, které na sobě lidi zkoušeli, a tohle to zase není autoexperiment, ale stejně to zmíním, je to zase velmi jako z mého pohledu zajímavý příběh warfarinu. Warfarin je látka proti krevní srážlivosti a používá se vlastně docela výrazně a má své nebezpečí, protože když ji použijete moc, tak můžete samozřejmě vykrvácet. A ten její příběh začal tím, že někde na americkém středozápadě ve 30. letech začal čas od času umírat dobytek a ukázalo se, že je to kvůli zapařenému senu, kde se právě molekula tohoto druhu začala objevovat. No tak dobře, tak všechno se dá k něčemu využít a tahle ta látka se začala využívat jako jed na krysy nebo obecně na hlodavce. Takže se začala syntetizovat jako jed na hlodavce a ve 40. letech potom jeden americký voják v sebevražedném úmyslu větší množství této látky požil, načež se zjistilo, že existuje velmi snadné antidotum, a to vitamin K, a že zkrátka se s tím dá velmi dobře hrát a že si můžete úplně libovolně navolit srážlivost, jakou chcete. A vzniklo z toho prostě léčivo hvězdných rozměrů. Mimochodem, jeden z prvních pokusných pacientů byl americký prezident Dwight Eisenhower, kterému to nejspíš zachránilo život tehdy. Čili zase je zajímavé, jak ty objevy se vlastně, jak jedou opravdu takovým nějakým nelineárním způsobem, že se to tak nějak točí dokola. Tímhle bych skončil možná tu kapitolku o sebeexperimentech s různými látkami, molekulami, drogami a podobně. A zmíním ještě několik dalších drobnějších příběhů.
Toto je zase příběh, který mám rád, mimo jiné, protože se týká Prahy. Týká se srdeční katetrizace. Toho, že si zavedete prostě srdeční katetr, trubičku až teda přímo do srdce. A člověk, který to poprvé udělal na člověku, byl Werner Forssmann. A udělal to na kom jiném než na sobě. Ono už se to v 19. století podařilo u koně, ale to, abyste si zavedli šlaušek do srdce, tak to si nikdo netroufl. A on měl docela chuť to udělat, ale jeho šéf mu to zakázal, zakázal mu to dokonce udělat i na sobě. A načež on se rozhodl, že to udělá bez tak, ale musel nějakým způsobem obloudit hlavní sestru, která měla k dispozici instrumentárium, a tu přesvědčil, že to udělá na ní, nikoliv na sobě. Takže jí dal ještě lokální anestetikum a přivázali k chirurgickému stolu, a načež si zavedl katetr sám k sobě a rozvázal ji, protože ji potřeboval na to, aby mu udělala rentgen. Takže ona už jenom jako začala ječet, prostě, že to mělo být na ní a ne na něm. A on už to měl teda v sobě, takže přešli do druhého patra, tam byl ještě další lékař, který se snažil, to byl normální močový katetr, který se používal pro odcévkování, a takže takhle to vypadalo, jo. Tady ono to zase není teďka bohužel díky tomu světlu vidět, ale tady je vidět skutečně ten katetr, který míří do srdce z ruky, jo. Z ruky si to zavedl ten šlaušek až do pravé síně. Krásná věc, tady je to zobrazeno, a taky ho vyrazili. Hned, protože samozřejmě porušil pravidla. Začalo se ale v té době katetrizovat vlastně výrazně. Jednu z prvních katetrizací udělal jistý doktor Oskar Klein v Praze. Ten to dělal proto, aby měřil vlastně objem krve, který proteče srdcem za minutu. Zatímco ten Werner Forssmann to dělal proto, aby se tím katetrem zavedlo nějaké léčivo, což se dodnes používá samozřejmě, pokud chceme zavést léčivo, které bude co nejrychleji rozneseno po celém těle, tak Oskar Klein to dělal proto, aby se podíval, jaký bude cirka cardiac output, vlastně nevím, minutový objem krevního nebo něco takového v češtině snad. A publikoval to taky už v roce 1930, jenom asi rok po té srdeční katetrizaci. Ten Werner Forssmann potom vlastně žádnou zářnou kariéru neměl, pracoval někde jako lékař, za války potom pracoval na východní frontě v německé armádě jako lékař, vrátil se, nijak významný nebyl. V 56. potom za ním jednou přiběhla manželka do hospody s tím, že má telefonát od nějaké paní, která mluví špatně německy. Tak on tam teda přiběhl domů, a to byla paní z Nobelovského výboru, která mu oznamovala, že dostal Nobelovu cenu. K jeho určitému překvapení. Takže to vedlo tady k tomuhle, byl to skutečně první katetrizace a také teda Nobelova cena, což u těch experimentů na sobě samých není vlastně úplně výjimečná situace. Tady jenom tabulka, kterou jsem vzal z tohoto časopisu, těch příběhů Nobelových cen a experimentů na sobě samých bylo vlastně více. Jelikož sám jsem spíš možná fyzik nežli chemik, tak mi to ještě nedá, abych nezmínil nějaké experimenty, kteří na sobě samých dělali fyzikové. Takový první, který jsem zaregistroval, tak bylo už úplně v dřevních dobách fyziky, Isaac Newton. Isaac Newton se hádal stran nějakých optických otázek s Robertem Hookem a rozhodl se, nechal se vyprovokovat v podstatě Robertem Hookem k tomu, aby udělal dosti nechutný experiment, kdy si mezi oční bulvu a oční důlek dal šefcovskou jehlu a začal si, zkoušel, jaké vjemy to v něm vyvolává. Kdyby to někoho zajímalo jako detailněji, tak v roce 2014 v Londýně byla uvedena divadelní hra Izákovo oko, takže vřele doporučuji, já mám divadelní hry, kde vystupují vědci, docela rád, tak Izákovo oko, na to se běžte podívat. Pokud byste nechtěli do Londýna, tak se běžte podívat aspoň do Davidského divadla na Příběh molekuly, což je tedy o jiném věci a neméně zajímavá hra. Pojďme dál, John Dalton, velký obdivovatel Isaaca Newtona a zakladatel atomické hypotézy. John Dalton je spojen s pojmem daltonismus. Daltonismus znamená barvoslepost. Dalton si všiml, to byla vlastně jeho první vědecká práce, on si všiml, že to, jak vnímá barvy, že on a jeho bratr vnímají barvu úplně jiným způsobem než zbytek světa. Tak po nějaké době, kdy si myslel, že tedy zbytek světa si to myslí blbě, a má nějakou poruchu, tak dospěl k závěru, že tu poruchu má asi on. A dospěl k závěru, že to bude proto, že jeho sklivec, což je ta věc mezi jako čočkou a sítnicí, takže jeho sklivec bude modře zabarven. A chtěl to vyzkoušet samozřejmě.
On se blbě zkouší a rozhodl se, že teda, když umřel, tak v jeho poslední vůli bylo, že se má vyjmout jeho sklivec a pozorovat, jak vypadá. A dělal to hlavně proto, že tam existovala alternativní hypotéza. Alternativní hypotéza, kterou propagoval Thomas Young, další významný vědec té doby, a to byla ta hypotéza trichromatická, že prostě v té sítnici jsou tři různé receptory a člověku, který je barvoslepý, tak jeden z těch receptorů chybí. To je to, co si myslíme teďka. No, když Dalton umřel, vyňal se ten sklivec, tak se zjistilo, že je zcela čirý, že Dalton prostě neměl pravdu, ale byl to taky vlastně samoexperiment svého druhu, že? I když on sám už se tomu nevěnoval. A zjistilo se, mimochodem, ten sklivec se zachoval, takhle vypadá, a to Daltonovo oko se taky zachovalo. Jo? To dodnes existuje, to Daltonovo oko, a dali se na tom udělat, v novém tisíciletí se udělaly genetické studie a zjistilo se, že Dalton byl prostě ten nejběžnější typ barvoslepé osoby. Barvoslepost mimochodem je jako velmi důležitá choroba. O její důležitosti se přesvědčili v 19. století několikrát velmi nešťastným způsobem britské železnice, kdy ta neschopnost strojvůdců rozpoznávat červenou a zelenou měla naprosto jako fatální následky. Ještě zmíním možná jeden příběh a předtím ale musím říct pár jako slov o světle. Názory na světlo se v průběhu let vyvíjely od Newtonova pohledu, že světlo představuje proud částic, k pohledu z 19. století, že světlo ve skutečnosti není nic jiného než elektromagnetické vlnění, až k Albertu Einsteinovi, který řekl, že to je vlastně obojí. A Einstein skutečně vysvětlil, že světlo je soubor částic, kde světlo o vlnové délce lambda je soubor částic o energii Planckova konstanta krát rychlost světla děleno lambda. Čili skutečně se vrátil vlastně k tomu Newtonovu pohledu a najednou, když máme světlo, když na mě svítí světlo, tak já vám jsem schopen spočítat, kolik na mě dopadá fotonů. A teďka zajímavá otázka, která okamžitě každého napadne, kolik vlastně fotonů je schopno vidět lidské oko. Jo, kolik fotonů je schopno vidět lidské oko. A když to můžeme udělat tak, že zavřeme člověka prostě do tmy a díváme se, necháme ho tam třeba půl dne a potom se díváme, jak intenzivní světlo bude schopen vnímat. A snižujeme tu intenzitu, snižujeme a zjistíme, že člověk je schopen vnímat světelné pulzy o asi 100 fotonech. To je neuvěřitelně málo, neuvěřitelně. Když to srovnáme třeba s chutí, tak když by 100 molekul soli dopadlo na náš jazyk, tak to je absolutně nic. Jo, to bychom vůbec necítili. A 100 fotonů dokáže vyvolat tady ten pocit. No jo, ale teď, když to letí do toho našeho oka, tak to samozřejmě letí ještě přes ten sklivec. A většina těch fotonů vůbec nedoletí na sítnici, kde teprve máme ten detektor. Tam teprve je ta fotografická deska. Takže otázka byla, jestli náhodou ta sítnice není schopna zachytit i jeden jediný foton. Jenomže to se dělá hrozně blbě, takovýto experiment. Vy musíte nějak odhadnout, kolik těch fotonů z té stovky jako zmizí někam bokem. A to se vám jako nikdy nepodaří. A místo toho skupina fyziků z New Yorkské univerzity začala přemýšlet úplně jinak. Když něco vidíte, tak vidíte nějaký počet fotonů, ale to je průměrný počet fotonů. Ale to má nějakou statistiku. Ve skutečnosti ty fotony buď to tam přiletí, nebo tam nepřiletí. Ten počet fotonů, který skutečně dopadne na sítnici, velice chytrým způsobem byli schopni extrahovat z křivek závislosti pravděpodobnosti, že něco vidí, na intenzitě toho světla. Z tvaru té křivky to byli schopni jako dostat. A dělali ty experimenty na sobě ve 40. letech. Vlastně hrozně jednoduchý experiment, ale hrozně chytrý. A dospěli k závěru, že na tu sítnici stačí, když dopadne asi 7 fotonů, ale na oblast, která zahrnuje asi 100 čípků. Takže bylo jasné, že ten jeden jediný foton skutečně dokáže vyvolat nějaký vjem. A to je fakt neuvěřitelné. Tam to je ohromný jako kvantový zesilovač, jo? Že ten jeden foton se potom musí zesílit, aby vy jste viděli, jo, to, že něco cítíte, tak je samozřejmě nějaký proud ve vašem mozku, ale už naprosto makroskopický. Tak zase toto je experiment, který vůbec není ani nebezpečný, ani nechutný, jako to, co dělali ti lékaři, ale prostě strašně chytrý. Úplně na závěr ještě pár obecných úvah.
Pojďme se ptát, proč to vlastně ti lidé, a já tady říkám přímo ti muži, dělají? Proč dělají autoexperimenty? Říkám tam muži, protože když se dělá statistika, tak se ukazuje, že divné experimenty na sobě samých většinou nedělají ženy z nějakého důvodu, jo? Že ty ženy jsou rozumnější. Mimochodem v češtině existuje knížka, kterou jsem náhodou jsem na ní narazil na nějaké knižní budce, Dramatická medicína, kterou napsal nějaký Hugo Gláze v 60. letech. Ten vlastně ukazuje všechny tyhle ty příběhy a všechny je vnímá jako z pohledu motivu sebeobětování se lidstvu. A to skutečně může být motiv k tomu experimentu, jo, kdy hledáme ty patogeny, ale ono tam samozřejmě, jo, proč by se obětovali jenom chlapi, že? Ale když tam vezmeme ještě tu druhou možnost, totiž touha po prioritě a uznání, tak ta u těch chlapů už je většinou silnější, jo, ta ješitnost je tam většinou silnější a je to zjevně docela jako silný hnací motor. Dosti často je to také rychlost získání výsledků. Když zase ocituji ze svého oblíbeného Johna Haldanea, tak ten v tom z té své eseji také napsal, dělat psovi ten druh věcí, které můžete dělat průměrnému studentovi medicíny, vyžaduje povolení podepsané ve třech vyhotoveních dvěma arcibiskupy. Čili už tehdy si uvědomil, že experimenty na lidech jsou vlastně snazší než experimenty na zvířatech. Jeden z motivů sebeexperimentu, i když je to zvláštní, je, že to může být taky společenský přijatelná forma sebevraždy. Nositel Nobelovy ceny Ilja Mečnikov se podle všeho pokusil spáchat sebevraždu a zároveň tím dokázat určitou patogenitu. Tu patogenitu se mu podařilo dokázat, sebevraždu ovšem ne, takže byl nakonec šťastný a dožil se vysokého věku. Jak jsem už na začátku říkal, experimenty na sobě samém jsou z hlediska jako vědy trošičku problematické. Jeden z těch problémů je, že ty výsledky nejsou statisticky průkazné. Člověk je udělá na sobě a to jednou. Znamená to něco? Lidé, kteří se věnují experimentální fyzice, dobře ví, že jedno měření žádné měření. Jedno měření má nekonečnou odchylku, nevede to vůbec k ničemu. Další problém je, že velkou roli může hrát placebo efekt, konfirmační zkreslení. Ten člověk do toho experimentu jde už s nějakým názorem a typicky si ho jenom potvrdí. Vzpomeň na choleru. Jo, i když výsledek byl nějaký, tak závěr se z toho neudělal. Další problém je, že když začne dělat experimenty na sobě samých, že tam může hrát roli tlak ze strany kolegů. Pokud se to stane přijatelná metoda, že řekněme výzkumný tým začne dělat experimenty na sobě samým, tak představte si, že jste doktorant v nějaké skupině, všichni kolem to dělají, vám se třeba nechce, no jo, ale všichni kolem to dělají, že jo. Co s tím? Je to trošku problém. A samozřejmě jsou s tím spojená různé nebezpečí pro vás i pro okolí potom. Jaké jsou ta nebezpečí? Jsou tedy autoexperimenty bezpečné? Můj oblíbený John Haldane říká jasně, naprosto bezpečné. To, co píše, experimenty, ve kterých je život člověka závislý na správnosti jeho znalosti biochemie, jsou mnohem bezpečnější než experimenty konstruktéra letounu, který je připraven spadnout 1000 stop, pokud je nesprávná jeho znalost aerodynamiky. No to je samozřejmě jako pěkné tvrzení, ale já bych se na svou znalost biochemie v tomhletom teda jako nesplohnul. Experimenty na sobě občas vedly k smrti, ale popravdě málo kdy. Existují nějaké statistiky experimentu na sobě, poslední zaznamenaná smrt 1928, takže opravdu to asi zas tak extra nebezpečné nebude. Co o tom říká vlastně etická teorie? V medicíně existuje řada kodexů, jakým způsobem se chovat. Norimberský kodex, který vznikl po druhé světové válce, ve značné míře v důsledku v reakci na to, co se dělo za druhé světové války, ten vlastně podporoval autoexperimenty. Ten explicitně říkal, že výzkumník by neměl dělat experiment, který není ochoten udělat na sobě samém. A bylo to zase v důsledku těch hrozných experimentů, které se děly v koncentračních táborech. Ty další kodexy už o autoexperimentech mlčí. Ten pohled na to je, že to vlastně jako není to zakázané, je to opravdu šedá zóna. Jo, je to šedá zóna, neměl by tam být určitě nátlak rozhodně na kolegy. Existuje jako řada deklarací, ale už se o tom vlastně pořádně nemluví. Tady jenom zase pár malých statistik, v jakém oboru, toto je za 200 let, v jakém oboru se dělaly experimenty na sobě, tak nejčastěji to byly právě infekční nemoci, potom anestézie, fyziologie, farmakologie, radiologie, onkologie, ale mění se to s časem, ta tabulka nebude dosti dobře viditelná. Infekční choroby se studovaly v 19. století a třeba ve 20. století to byly hodně třeba ty vakcinační experimenty. Počet
experimentu na sobě ve vědě spíš klesá. Na to, že jako počet vědců roste, tak ten podíl klesá. Pokud se dělají, tak spíš třeba v oblasti psychologie teďka. To, aby člověk skutečně nějak se jako ohrožoval na životě, tak se spíš děje méně. Nicméně děje se to, když se dělalo dotazníkové šetření mezi členy vědeckých společností, tak z těch, co odpověděli, vlastně poměrně výrazná skupina lidí řekla, že občas někdy jako sáhla k experimentu na sobě samém. Většinou se to používá k tomu, když chcete rychle něco vyzkoušet, jako na ten první pokus, jo, první odhad, tak řekněme v polovině případů tam přece jenom nějakou takovou zkušenost opravdu jako řada vědců má. V poslední době, když bychom se měli dívat, co se děje v poslední době, takový jeden jako výbuch experimentu na sobě samým souvisely s očkováním proti chorobě, se kterou tady bojujeme nejspíš i v tuhleto chvíli. Všichni tady máte roušky. V okamžiku, kdy začalo být jasné, že očkování by mohlo mít smysl, tak kromě toho, že existovaly ty velké firmy, které začaly vyvíjet tyhle ty své produkty, tak existovala řada menších skupin, které vyvíjely prostě očkování na svou vlastní pěst a také to sami zkoušeli. A jo, byl to takový ten koncept občanské vědy a jaksi léčiv, které si lidi vytvářejí sami. Zase byla kolem toho jako velká diskuze, jako jestli je eticky v pořádku v takovéhle chvíli vlastně ne úplně dobře testované vakcíny zkoušet na sobě. Podotýkám, opravdu jde o něco, že jako někdo si ve své laboratoři něco ukuchtí, má pocit, že by to mohlo fungovat a potom to vyzkouší prostě na sobě a své rodině a nebo dá návod někomu jinému, jak to udělat. Takže opravdu se to poměrně široce objevilo. Kolegové, já už se blížím ku konci své přednášky, jenom úplně na konci, když jsem byl pozván sem do Litoměřic, tak jsem si vzpomněl, že asi před 10 lety jsem tady byl, navštívil jsem místní muzeum a za 10 korun tam prodávali vlastivědný sborník Litoměřicko z roku 1968. Dnes jsem tam chtěl zajít, ale ono je to asi na 2 roky zavřeno, to muzeum, to byl pro mě velké zklamání teda dnešního dne. Vzpomněl jsem si, že Litoměřice sami mají v experimentování, byť ne v sebe experimentování, dlouhou tradici. Já jsem tam tehdy narazil na článek Eduarda Vondráka. Eduard Vondrák byl profesorem traumatologie v Olomouci. Já jsem ho z okolností znal jako už starého pána. Jezdili jsem s ním po bojištích napoleonských jako dítě se svým dědou. Napsal tady tu stať z historie zdravotnictví na Litoměřicku. A tam mě zaujala tahleta informace. Toto je citace z nějakých zápisů městských. Rada držána v pátek po neděli 1577. Anna Bartáková, vstoupivši do rady, oznámila, že paní měšťky jsou toho žádostivy, aby té podruhyni, která jest u ní, Anni Bartákové s velikým životem umřela, život otevřen byl a rozřezána byla. Jinými slovy, byla tam matka, která neporodila dítě, nepodařilo se ten porod, umřela při porodu a ty porodní báby chtěly, aby byla vedena pitva. A báby, aby mohli potomně vědět i pro jiné příhody, jak jest se to přihodilo, poněvadž je z děťátka toho mrtvého ručička v ně, i která se potom k rodičkám takovým chovati. I jsou obeslány tyto osoby a tak dále. A s vědomím toho, že první veřejná pitva, která je superslavná, že se konala v Praze u nás v roce 1600, to byl že jo, Jan Jesenius, tak Litoměřice tady mají naprosto jako průkopnickou pozici. Jak říkám, nejsou to sebeexperimenty, ale ukazuje to, že Litoměřice mají takovou jako zdravou experimentální touhu, že se nespokojí s tím, co se zná a chtějí znát víc, takže vám gratuluji, že v městě s takovouhle vědeckou tradicí můžete vyrůstat. Já bych jenom zhrnul to, o čem jsem chtěl mluvit, jenom to, co by si z toho člověk možná mohl odnést, anebo nemusel. Mluvil jsem o experimentech vědců na sobě samých s tím, že většina experimentů je spojena s fyziologií, medicínou, farmakologií, v poslední době s psychologií. Některé z experimentů znamenaly skutečně historický průlom a bylo opravdu obtížné je nahradit.
Experimentování na sobě samém je možné, byť metodicky problematické, a to, proč jsem o tom celé vyprávěl, vlastně, že je to zase nějaký jako vhled do toho, jakým způsobem vědci přemýšlí. Než si studenti rozmyslí ještě dotazy, tak mě by napadlo, vzhledem k tomu, že na svých přednáškách, hodinách, když mluvím o oxidu dusném, tak si vzpomínám na svoji babičku, která mi vždycky říkala, že oxid dusný byl jí aplikován při porodu. A také vlastně to souviselo s tím, že to mělo nějakým způsobem ovlivnit ten pocit bolesti, takže podobně, a že tedy si vzpomíná ty příjemné pocity a že mi vždycky říkala, porodu se neboj, bude to vždycky o tom, že vlastně to bude takhle příjemné. A potom vím, že jsem teda i studovala nebo četla nějaké studie, které se týkaly toho, že vlastně ten oxid dusný naopak jakoby způsobuje vazodilataci a že byl právě potom vlastně zakázán, protože hodně žen naopak potom vykrvácelo. Tak jestli teda tuto informaci podávám správně? Já si myslím, že jo, jako jo, že to, teda nevím, jestli podáváte správně informaci o tom, že vaše babička měla prima porod, to nemůžu jako potvrdit, ale jo, tohle to tady samozřejmě oboje je pravda prostě, no. Oxid dusný je vůbec jako fantastická molekula, je mimochodem taky skleníkotvorná molekula, takže má i jako velmi negativní důsledek a je to v důsledku samozřejmě zemědělství, že kousek máte lovochemii, ta nakonec vyrábí vlastně, je zdrojem nakonec velkého množství taky oxidu dusnatého, který je poměrně výrazným zdrojem zase dalšího ohřívání atmosféry a také mimochodem zdrojem potom rozpadu ozónu, takže je to plyn, který hraje prostě velkou jako řadu rolí. Mně se nabízí otázka, jestli sám někdy se chtěl být králíčkem. Králíčkem jsem být nechtěl. Pokusy na sobě jsem občas dělal, ale že bych chtěl být jakýmkoliv zvířátkem, tak to myslím, že ne, no, že to byť králíci z klobouku byli mým oblíbeným večerníčkem. Jestli teda nějací vědci, když chtějí dělat pokusy, tak jestli jako vypíšou nějaké výběrové řízení, jako přihlašte se, dostanete takovouhle odměnu, tak jestli něco takového ono třeba se to děláte opravdu, i u vás. Opravdu dělá spíš jako málo, ale svým způsobem je práce s lidmi jednodušší než práce se zvířaty. Jo? Práce se zvířaty má jasně daná pravidla, práce se sebou samým pravidla jasně daná nemá. Práce s cizími lidmi samozřejmě tam je to velmi, velmi striktní a typicky to musí procházet schválením etickými komisemi. Každá univerzita, každé vědecké pracoviště má svou etickou komisi. Takže když chcete dělat nějaké problematičtější experimenty, nebo ani ne problematičtější, ale kdykoliv chcete dělat nějaké experimenty, které potenciálně mají nějaký jako etický problém, tak to musí být schváleno samozřejmě tou etickou komisí. A v oblasti biomedicínského výzkumu skutečně tohle to se bere velmi vážně. Tam se to vyvíjelo dlouhou dobu a tohle to se skutečně bere jako velmi vážně. A představuje to i poměrně vlastně velkou překážku pro ten výzkum, jo? Protože prostě všechno musí být jako schváleno, všechno musí být v pořádku. Možná i to je důvod, proč prostě někdo se uchýlí k experimentu na sobě samém, protože tam tohle to může odpadnout. Já mám dotaz, jestli nemáte nějaký tip na nějaký autoexperiment, který by si studenti mohli vyzkoušet, který by měl nějaký efektivní výsledek, samozřejmě nebyl nebezpečný nebo nějakým způsobem. Tak to mě nenapadlo tehdy, jo, já jsem vám tady navrhoval způsobení si té alkalózy, ale budu o tom přemýšlet, jo, a když tak po paní ředitelce pošlu potom, to, co by bylo atraktivní, že vás je jako hodně, jo, že každý by se to mohl dělat trošičku maličko jinak, asi by paní ředitelka nebyla šťastná, pokud by experiment souvisel s přenosem patogenů. Jak se stavíte k vlastně vědomé zkoušce psychedelik na člověku, poněvadž jako zní to, že to je jako droga samozřejmě, ale v poslední době se i zjišťuje, že to má v určité množství blahodárné účinky, pomáhá k úlevě stresu, úzkosti a tak dále. Tak jaký máte na to názor? Spíš negativní, protože je velmi těžké si stanovit hranici potom. Takže v okamžiku, kdy se mám, samozřejmě, že tam mohou být nějaké pozitivní důsledky, některé současné práce, ty experimenty se dělaly mimochodem z psychedeliky fakt od toho 43. Hoffman sám byl naprosto přesvědčený o tom, že to je jako skvělá věc, ale je tam...
Ty negativní důsledky z toho, že se otevře ta brána, převažují ty potenciální pozitivní důsledky. A ona vlastně nejde už ale potom o vědu ani, jo? Že ta věda prostě na tom udělána byla, vyzkoušelo se s tím fakt hodně, už v tom nic novátorského není, vyzkoušelo se to na tom slonovi i na té kočce, že? Tak už se ví, jak to funguje. A potom už je to společenská otázka. Už to není otázka spíš pro vědce. Jo? Že z mého pohledu, když mám říct, jako z mého pohledu je to spíš, než že bych to měl hodnotit, což asi jako není moje záležitost, tak je to spíš nezajímavé. Je to minulost, je to historie. Jo? Že vy byste měli přemýšlet nad otázkama, které si ještě nikdo před váma nekladl, a ty třeba potom zkoušet, i když to bude něco divného. Jo? Ale psychedelika... jako to zkouší, že jo, miliony lidí dlouho, všechno vlastně už, z mého pohledu vlastně už všechno víme. Nasenou. Já děkuji jménem naší školy panu profesorovi za zajímavou přednášku a na vás se budu těšit zase za měsíc na Pátcích s vědou.